To je hostina. To je hostina, co? Ty tam děláš co? Proč ty seš tam? Tam nepatří andulky. Víš, kam patří andulky? Na pekáč v tomhle případě. Pojď si hym. Pojď si dá taky. Pojď. Hele. Co tam vymýšlíte s Korinou? Netahej ho za nohy, teda netahej ho. No, netahej ho za nohy. Pojď si taky dát. Ne mě. Ne mě. Tady zeleninu. Máš nač mrkve? Ne, já nebudu furt s tebou. Nebudu furt s tebou, buď taky trošku samostatný. Počkej, teď ti sletěl brácha. Pojď sem. Pojď. To je nelinky kočárek, to není tvoje. Aby ti dala. Ty ještě nemůžeš lítat, takže musíš mi říct, když budeš chtít slíst. Tak. Ne, tebe nechci. Tebe jsem sem odevzdal. Sakra. Ty jsi za andulku. Tady andulky lítají, já tě nebudu nosit furt. Ješ? Hele, na lustrné jsme si řekli. Běž k Sany. Z toho nemá očividně radost. Antonio. Zlobíte všichni.